se podívat na ten náš díl neskreslený vědy, co jsme minule udělali. Jestli lidi píšou, že horub a bára jsou tak super, že jim vůbec nechybí líška. ten počítač je starý tak pět let a přitom se jenom točí kolečko. Když jsem ho kupoval, tak byl super. Ale teda teď mi teda moc super vůbec nepřijde. To teda není super, ale víš, co tě rozveselí? <laughs> Děláme další díl neskreslené vědy a ten bude O superpočítači? Hmm, ale ne super jako tenhle krám? No, to ne. Superpočítače jsou nejvýkonnější třída počítačů na světě. Výkon superpočítače je jako velryba oproti tady tomu jako, jako... Jako třeba blecha? Jo. Taky zabírají celé haly nebo dokonce celé budovy. Nebo obří akvária, když jsou jako velryby. <laughs> to by ti počítač zrovna nepoděkoval, kdyby to šoupnul do vody. Každopádně, ten jeden super počítač vlastně tvoří propojení velkého počtu jednotlivých počítačů. Představ si to jako počítačové bedny. Každá má svůj procesor, ramku, to je paměť, teď už i grafickou kartu, a jsou vyskládané k sobě propojené kilometry kabelů vysokorychlostní sítě a spolupracují. No, jsou to uzly, které jsou provázané do klastru. Na jednom úkolu. Si tak pomáhají tisíce procesorů a dosahují výkonu, který je pro domácí PC nepředstavitelný. A jak se ten výkon teda měří? No, rychlost superpočítačů se udává ve flopech za sekundu. Anglicky flops, floating point operation per second, česky počet elementárních operací s čísly s pohyblivou desetinou řádkou za sekundu. Dobrý domácí počítač, ne jako ten tvůj, má dnes výkon několika stovek gigaflops. To je víc než celé superpočítače před 20 lety. Takže i superpočítače stárnou. No jasně. A taky zrychlují. Podle Můrova zákona se rychlost počítačů za dva roky přibližně zdvojnásobí. Superpočítače mají svůj žebříček top. 500, který se průběžně aktualizuje a uvádí 500 nejrychlejších počítačů na světě. Aby se tam dnes, v roce 2020, dostal, musí mít výkon přes 1 petaflops. A bacha, mega, giga, peta je 10 na 15 operací za sekundu. To je milion, miliard operací za sekundu. To je co? tady čtu, že ostravský superpočítač Salamon se v roce 2015 umístil v té top pětistovce na 40. místě s výkonem přibližně dva petaflops. Salamon i další superpočítače z Národního centra IT for Innovations slouží vědcům z celé České republiky. Tam provozují ty nejrychlejší u nás. Menší superpočítače jsou k dispozici také přes metacentrum od CESNETu. To zahrnuje stroje v Praze, Brně, Plzni, Českých Budějovicích, Skoro všechny univerzity, stejně jako mnoho ústavů Akademie věd a dalších výzkumných ústavů a firm také provozují výkonné klastry, tedy superpočítače. Hmm, stále lepší a výkonnější superpočítače jsou v současnosti něco jako závody o vesmír mezi firmami i zeměmi. Ty nejrychlejší již zvládnou více než 100. Petaflops! Se superpočítači jsme na prahu éry Exascale. No, netrpělivě se čeká na to, že na přelomu let 2021 až 2022 někdo, otázka je, kdo, USA, Čína, Japonsko nebo Evropa postaví první superpočítač s rychlostí 1 Exaflops. 1 Exa je tisíc peta. Ty nuly vypadají jako jadírka slunečnice. <laughs> Hele, Báro, kamarád mi říkal, že bych si měl pořídit více jádrový počítač. Jiný už ani nekoupíš. Dnes má i tvůj mobil procesor z osmi jádry. Moderní počítače s velkým počtem jader, podobně jako superpočítače, pracují s tím, že si úkoly rozdělí mezi sebou a ve výsledku jsou pak výkonnější, rychlejší a tolik se nepřehřívají. Tenhle můj krám se teda přehřívá hrozně. Hmm. Pro rozvoj superpočítačů je právě velmi důležitá otázka chlazení a přívodu elektřiny. Chladí se tradičně vzduchem, který se klimatizuje, ale pro lepší účinnost nově také vodou, což může být pro elektronické součástky dost nebezpečné. Skvělý nápad představuje chlazení speciální elektricky nevodivou tekutinou, do které je celý uzel ponořen. Ta je ale zatím dost drahá. A v zimě. Tím pracujícím superpočítačem, teda tím teplem, které vzniká, můžeš vytápět. No, některé superpočítače se staví v opuštěných dolech, kde je pořád chladno a zvažuje se, že se budou kvůli tomu stavět až v Arktidě. A na co se takový superpočítač může používat? Superpočítače jsou schopné pracovat s obrovským množstvím dat. Na základě jejich zpracování a výpočtů dokáží odborníci vytvářet simulace například, no, no, no vlastně skoro čehokoliv. Třeba v průmyslu simulují chování nových produktů místo jejich fyzického testování. Takže automobilky vědí, jaký bude mít jejich nové auto odpor vzduchu nebo jak se zmáčkne při nárazu dlouho předtím, než vyrobí jeho první šroubek. <laughs> Ve vědě, vedle teorie a experimentu, jsou právě superpočítačové simulace dalším důležitým pilířem výzkumu. Používají se prakticky všude. V kosmologii, chemii, jaderné fyzice, v hydrologii. Páni, to jsem teda netušil, že je to o tolik. Tyto náročné simulace často vyžadují řešení obřích soustav rovnic. V Matematickém ústavu Akademie věd zkoumají metody pro řešení takových soustav třeba s miliardou neznámých. No tak na to už je třeba pořádný superpočítač. Například spolu s Cambridgeskou univerzitou díky těmto metodám na superpočítačích analyzovali proudění okolo křídel mávajícího hmyzu. Jakože když zamává křídly, tak bude bouřka na druhém konci světa. <laughs> Ty jsi zase četl Bradburyho, co? Tak zas zpátky do současnosti, jo? Bouřku vše šest večer v Praze ti ale taky spočítá superpočítač a to na základě matematických modelů, jako je třeba systém Aladin. Na tomhle taky maká superpočítač. A to jako proč? No, protože obyčejný počítač by ti předpověď na zítra počítal dva týdny. No tak to dává smysl. Každopádně, já se k superpočítači nedostanu ani omylem, co? A, to se právě pleteš. No jo, kdykoliv hledáš něco na Google, tak se vlastně připojuješ na jejich superpočítačový systém. A jistou verzí superpočítače, rozprostřeného po celé planetě, jsou projekty, do kterých se zapojují se svými počítači běžní uživatelé. Tvoří tak vlastně také klastr. Představ si například, že konzole PlayStation 3, takto spolupracují na projektu Folding Zavináč Home, který se zabývá modelováním generování proteinů v těle a v roce 2020 pomáhal s hledáním léku na COVID-19. Tak to je fakt hodně super. A víš, co jsem zjistil zatím, co jsi mluvila o Playstationu? Co? Že jakýmsi otcem superpočítačů byl pan Seymour Cray, který podle sebe pojmenoval svou firmu i ty počítače. Jeho Cray 1 je super legenda kombinující super výkon a poutavý design. A díky jejich simulacím jaderných explozí bylo možné přestat s tím, že se atomové výbuchy zkoušely doopravdy. Tak to je teda fakt super.